Nazdar lidi, tady je Vojta a dneska je 19.9., což znamená, že jsme tak cca měsíc po posledních novinkách ze světa her. Takže dneska si dáme další novinky ze světa her a začneme hned od začátku pěkně z ostra, protože tady máme mor. A no, byl tady 16.9. Hořelo spousta lidí, bylo to pěkná. No to vidíte na pozadí, jak to vypadalo, a bylo to naštěstí jenom ve světě WoW, ale někteří, kteří WoWko hodně prožívají a umřela jim postava, tak mohli být krapet naštvaný. V podstatě šlo o to samé, jako jestli si pamatujete na Mor z roku 2005, akorát v mnohem menším, nebo v menším. A vlastně, když nad tím tak přemýšlím, tak ani nešlo o to samé, protože předtím byla to chyba administrátorů, ale tentokrát to byla prostě chyba malinká na serveru. A ta způsobila, že se kouzlo Mor dalo sesílat i na spřátelné postavy. A ten se dál šířil. Někteří rytíři smrti toho využili a tak pomřela velká část WoW světa. Sice epidemie nebyla nekontrolovatelná, ale stále to bylo docela maso. Dále tady máme novou konzoli, která bude Wii U se jmenuje. A jak víte, určitě málo která herní konzole vychází dříve v Evropě než v zemi, ve které se vyrobí, ale neplatí to právě o nové Wii. V Japonsku totiž vyjde až 8. prosince, ale v Evropě vyjde už o několik dní dříve, tedy 30. listopadu. V Americe sice vyjde ještě dřív, ale tu nám to radost už neskazí. Dál tady máme novinku ze světa Dragon Age. Vývojáři hry Dragon Age oznámili, že na třetím díle s podtitulem Inquisition se pracuje již 2 roky. A že se v tomto novém díle budou snažit co nejvíce vyhovět hráčům, což podle nich znamená hlavně lepší příběh, větší svět a taktický bojový systém. Hra má být koncem příštího roku, měla by běžet na engineu Frostbite 2, který pohání třeba Battlefield 3. Na jedných internetových stránkách o této hře mluvili jako o Battle Dragon Age Fire 3, no uvidíme, co z toho vzejde. Dále tady máme něco pro fanoušky Minecraftu. Jak určitě víte nebo nevíte, a jestli jste fakt zapálený fanoušci, tak byste to asi měli vědět, bude český Minecon tenhle rok už druhý a pořadatelé říkají, že tamto ten první byl jakože jenom nějaký beta. Oproti tomu, co bude. Bude to ve Fun City v KC, co může znamenat zkrátka KC, to nevím. Ale nějaký centrum. V Novodvorské v Praze. 4 dny je to 25. do 28. Nevím, jestli to jsou 4 dny, 25, 26, 27, 28. Jsou to 4 dny. 25. začínají prázdniny, takže žádnou školu nepropásněte. A bude to tam pěkně nabitý hvězdama z YouTube. Takže ve čtvrtek se můžete těšit na PlayPlus, Studio Dirt, herní videa česky, Pepa z Depa a jestli budou tak zahraniční hosté, to ještě není potvrzení. V pátek bude Ment, Mind Movies, Assassire, Toy Tommy a herní videa česky. V sobotu bude asi takový hlavní den bych řekl, bude Minecraft, Minecraft Box, Kogi, Vedry, Tomáš Little Rock Soukup a v neděli bude Sofy.cz. Potom ještě nemáme tady, máme ještě rubriku nespecifikovaní, tam bude GoGoMan TV. Tak, uvidíme, co se z toho nakonec vzejde. Jsou tady ještě nějaké informace o tom. Můžete si ještě stále možná koupit adresy. Omlouvám se, vstupenky. Vstupenky se dají koupit na adrese www.minecon.cz. A dá se tam i spát ve spacáku a tak dále. Cena vstupenky na celý 4 dny je 750 korun. Což možná si myslíte, že je to dost, ale máte v tom. Zahrnují samozřejmě český Minecon jako přednášky, soutěže, autogramiády, plagát, Fun City, to je přednášky na různý téma, filmy, soutěže, mnoho dalšího, herní web.cz, program o videohrách, konzolovou hernu, tam je cca 50 konzolí, 10 Minecraftem, PC hernu, kde je 40 PCček, hernu deskových her, další informační brožuru a herní časopis a další dárky, takže uvidíte, že já tam asi pojedu, uvidíme, jak to bude. Tak, ale možná se tam chystám, takže třeba se tam potkáme a ani nevíte, že tam já budu. Takže na to jsem zvědavej a potom další novinkou ze světa her je takovej ovladač od Microsoftu, jmenuje se to Elektromyografický herní ovladač. Jmenuje se to takhle, ale vlastně podle toho jména asi nic moc nezjistíte, ale
Jsou to v podstatě senzory, které si připevníte na tělo a aktivitou svalů posléze se nějak převedou do té hry. Ono vám to měří aktivitu těch svalů. No a vyhodnocený údaj potom použije software. Samozřejmě se jedná o bezdrátové řešení. Na tělo si zkrátka připnete nenápadný pásek, náramek či jiné zařízení, jak vidíte na obrázku, které se automaticky synchronizuje s hrou samotnou. Elektrické signály, které vznikají v souvislosti s pohybem svalu, zařízení zaznamená a využije ve svůj prospěch. Což by mohlo být fakt zajímavý. Akorát, když se kouknete na ten obrázek, tak byste museli mít jako fakt na dost místech ty senzory. No ale uznejte sami, něco takového zní mnohem smysluplněji než dnešní pohybové ovladače. Například návrhu se můžete mrknout teďko. Microsoft si v poslední době ovšem zaregistroval ještě jednu technologii. To je speciální projekční zařízení, které bude po vaší místnosti vysílat herní scény, jež by mělo být možné fyzicky ovládat. Takže kdo jste viděl Ironmana, jedničku, dvojku, tak tam jsou takový, jestli jak tam něco dělal v garáži, tak tam měl přeci ty, tak, no takový ty, jak bych to já nazval? 3D, 3D prostě obrazy ve vzduchu, holografy. Tak tohle by mělo být třeba něco podobného. No, takže to jako máme se na co těšit, jestli to bude. A takže to jsou novinky pro dnešní den, nebo pro tenhle ten měsíc, který se staly. A to už je pro dnešní dílo opravdu všecko, já jsem rád, že jste se na to koukli a zase příště. Podpořte nás odběrem, podívejte se na náš kanál nebo se podívejte, jaká další videa točíme.